Takže já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme aktualizace. Máme tady středu a já přesně ve středu vydávám aktualizace, což je hrozně super. Mám z toho strašnou radost, protože jsem taky sama doma, takže konečně to budu moc natáčet úplně v klidu. Nicméně, pojďme se na to rovnou vrhnout. Minulý aktualizace jsem nenatáčela, protože za prvý jsem nestíhala a za druhý byly nezajímavý, myslím, nebo byly taky o ničem. Já pořádně ani teda se přiznám, že nevím, o čem byly, ale lidi na streamu říkali, že nebyly v podstatě nějak zajímavý, nebo že by byly nějaký jako důležitý na natočení, takže se omlouvám. Ale ty jsem nenatočila, tak snad vám to nevadí. Taky vám musím dát pokoj trošku při těch prázdninách, že? Já trošku stěším ten zvuk, protože nevím, jak mě slyšíte nebo neslyšíte a nerada bych si pokazila zvuk. Tak. No, tak doufám, že to aspoň slyšíte teďko trošičku. A koho pak to tady máme? Dobře. Tak jo, tohle by mělo ještě pořád pokračovat, ten Midsummer Festival, takže určitě můžete zkusit stihnout, co jste nestihli. A tak jo, já se přiznám, že já jsem to teda vůbec neskoušela nebo nedodělávala žádné věci, protože prostě nemám čas. Mám prázdniny strašně narvaný a sama se divím, protože jsem se skoro nezastavila od začátku prázdnin. Akorát tenhle ten týden mám takový volnější, ale v pátek zase odjíždím, takže prostě nestíhám moc. Jsem teď ráda, že mám takový klidnější týden, kdy si můžu v klidu zahrát s kamarádama a tak dále. Zatím si užívám prázdniny, jak jste na tom vy, můžete klidně napsat do komentářů, protože strašně moc mých kamarádů a tak mi píše, že se nudí a tak. A já si říkám, tak oni celou dobu v podstatě brečí ve škole, že chtějí strašně prázdniny a pak se nudí. Takže to mě rozesmálo, že spolužák vlastně druhý den mi už psal, že se jako strašně nudí a já jsem se ani nezastavila, jsem už od začátku vysvětšení jsem vlastně odjížděla hned v pátek, jak jsme dostali vysvětšení, tak jsem prostě odjížděla pryč. Dobře, tak jo, jdem na to. Ohledně prázdnin, co? Ohledně aktualizací, tak máme tady nově udělaný trh. S tím, že jak jsme byli zvyklí na to, že trh se přesouval, jak to bylo v Obtýden a bylo to, kde to všude bylo, ve Forpintě, v Golden Hills, ve Veledale a tak dále. Prostě se to přesouvalo, ten trh, tak to už nově teďkom předělali a už nebudeme mít ty otravný questy, že musíte přinést koně zpátky třeba, nebo jezdit sem a tam, prostě to šílenost, taky ty otravní questy, které se prostě opakovaly a už nikoho nebavily, tak to už konečně odebrali a nebude to tady, což, za což jsem strašně ráda, aspoň nebudu vypadat, že jsem líná, že tady nic nedělám. No možná, no. No, každopádně, tady bude nějaký rychlej kecací questík, který podle mě bude o tom jenom, že nám vysvětlí, že prostě už tady budu napořád, mělo by to být napořád teda, co jsem se dočetla. Na stránkách už prostě nebude, že budou přicházet a tak a za což já jsem upřímně strašně ráda, protože za druhý pro lidi nemusí čekat dva týdny, než si budou moct koupit nějakýho koně, který ty prostě ty koně, že jo, jsou třeba jenom tady na trzích některý ty starý. A ano, máme tady tu cedulku, super. Takže tady ta cedule dělá to, že si budeme moc přehazovat ty koně, který už tady na tom trhu jsou a že jich je strašně moc. To je krása, tak. A já si myslím, že v jednu dobu, dřív, to bylo tak, že určitý koně byly jenom na určitém místě v tom trhu, ještě než nebylo to přehazování té cedule, pokud se nepletu. Tak. Je tady hrozně moc lidí. Já si myslím, že tam mohli přidat klidně i víc koní, že to bude taky otravní, to přehazování, já nevím, jak dlouho to. Uvidíme. Tolik koní! Přesně. Tak, ok, mám to ještě jednou přehodit, jo? Dobře. Teď se změnili. Haha, holka je šťastná. Haha, nice. Jej, víc, víc! Ok, tak tahle holka... Takhle byste se měli asi radovat z dnešních aktualizací. Víc koní! Ne, dobře, fajn. Stačí. A andalové, hihi. Halo, ty se bojíš andalů? What do you mean? Andalové jsou nejhezčí koně. Halo, ona teď křičí, že je tady až moc koní? Ne, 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 ne. Dobře, co se o týbe... Dobře. Dobře, fajn, tak jo. Asi to mělo být vtipný, já nevím. Trošku divný to bylo. Tak, to bylo všechno, to bylo fakt jenom obkecání, jak to tady funguje a tak dále. A ten tam taky seděl. Oh, to je hustý. Akorát já bych se upřímně bála do takového dřevěného tam dát cvíčky prostě, nevím. Já jsem taky strašpitel ohledně toho, ale vypadá to mega dobře, když se tam můžu hačnout. Už tam nemůžeme jít my, to by bylo hustý. Nová dečka.
To vypadá dobře. Tak, podíváme se do obchodu. Já jsem si všimla tohohle koně v pozadí a ten se prodává normálně? To si ani nepamatuju, nebo možná asi jo, já nevím, já mám úplně černýho, toho koně. Tak nevím, možná prodávají toho flekatýho, nejsem si jistá. Tak, a tady máme šopík, nevím, jestli přidali něco novýho. Ale je to podle mě ten typický, který tam byl. Jo, dobrý, má to druhou stránku. Protože, jo, tyhle ty věci, ty krásou už mám 4000 star coins, asi bychom měli nakoupit nějaký koně. Shopping time! A možná i nějaký oblečení. Já jsem si vždycky chtěla koupit tady tu černou košilku, akorát mi přišla vždycky strašně drahá. Já jsem plný blázen, nebo ne blázen, mě prostě přijde blbost dávat za starcoiny prostě 27 starcoin jedno tričko, prostě mě to přijde úplně šílený. O, tady ty sukně ani neznám. OK. Jestičky, to ani nevím, že tady je. OK. To je taky nějaký novější, asi. Jinak nic zajímavého. Jo, a tady jsou ještě ty. Taky prostě mě přijde úplně blbou se 150 star coins dát ty nejrychlejší podkovy. Ale znám holku, která prostě si nakoupila na všechny svoje koně, si nakoupila prostě je tady ty podkovy. Což je za 151 a to je prostě šílenost. Ona dala přes vlastně 1000 star coins. Skoro 2000 star coins za to, aby dala prostě novým koním nový podkovy. Hej, tomu se říká hodná paníška, že? To moje koně asi takový luxus mít nikdy nebudu. Já si myslím, že ani on na sobě nemá teď žádný. Nevadí. Ani v inventáři není, takže my jdeme na lehko dneska. A já teď nevím, kde jsou ty nový. To jsou ty nový, že? Ještě jsou přidaný nový koně, což je, ježiš, Jorvik Van Blood. Jestli se nepletu, doufám, že se nepletu, měl by to být oni. Teď jsem si všimla, jak moc oží, to vypadá strašně krásně. Vypadá to strašně zajímavé, neuvědomím si žádného koně, který by to na sesku měl takhle. A vypadá to fakt dobře. Stojí 750 star coin, co od 5. levelu, takže budou i vlastně pro ne Star Ridery. Když budou mít star coins, to je docela good. OK. Tak u tohohle zajímavý je jenom ta šňůvka zepředu, jinak je to prostě klasický černý s ponožkama. To už tady je hodněkrát, akorát ta šňůvka je teda zajímavá, takže to palec nahoru, že to sesko vůbec napadlo. Co tady máme? Hnědák, ok. A to je flekatý hnědák. Já nevím, jestli to jsou předělaný koně, anebo úplně nový. Já se fakt nejsem jistá, když tak mě můžete opravit. Já si kouknu. Ne, píšou, že jsou to nový koně. Na stránkách, tak asi jsou to nový, ale strašně mi připomíná jako nějaký starý. On má srdíčko na tom, tak tenhle vypadá strašně krásně, jak je vystínovaný. Ten se mi moc líbí. Má divný oči, ale jinak vypadá dost hezky. Tady máme nějakýho dalšího flikáče, má zelený oči. Zvedni hlavu. Zelený oči, ok. Má nějaký kuňupec zelený oči na sesko. No, teď už jo. Okay. Akorát tam nikdy na takovýhle flekáče moc nebyla, ale ty oči jsou moc krásný. Yes. Nevím, jestli úplně do nějakého z nich půjdu. Nicméně nevypadá úplně špatně a je to pěkně ozáší. Vidíš, tady ten kůň, na kterým ona jede, tak přesně tohle koně mi připomněl Titan. To je prostě, jak kdyby si vzali předlohu z těchhletěch a předělali to do nových. Tak jsem právě myslela, že je to remake, ale ne. A ono to možná i je Vanblood, ne? Ne. Jo, počkej. Ne, to je Pain Horse, ok, dobře. Jiný. No, nicméně tohle je všechno z tohohle, ne z tohohle videa, ale z tohohle trhu, který tady bude navždycky už, jak jsem řekla. A teď se podíváme do Fort Pinty, kde jsou nově graficky upravený lehátka a tak dále. Je to menší předpříprava, protože příští týden by mělo být taky ty oslavy, ta diskotéka, jestli se nepletu, jestli to do toho patří tady na pláži, takže asi se chtěli vytáhnout, že se předvedou a přidají něco nového grafického. Ok, to vypadá dobře, to vypadá moc dobře. Tohle je na klasických pláží a to je nejlepší spot, protože já když jsem u moře, tak tomuhle běžím jak jenom můžu, protože když stoupnete bosou nohou do toho písku, tak já mám pocit, že se mi normálně hořej nohy a že se spálím jenom od písku, ne od sluníčka, ale od písku. Takže já vždycky cupím tam rychle na to a vypadá to strašně vtipně, protože já jsem hrozně jako citlivá na sluníčko a na teplo a tak a prostě blbou kůži. A mně stačí fakt malinka to a mám všude modřiny a tak. A tohle prostě mě úplně zabíjí po mokrým. Počkej, mokrý písek je příjemný, ale po pálivém písku jako to je šílenost od sluníčka, protože to prostě pere do toho a je to hrozný. Když tak můžete napsat, jak vy to máte na to na dovolený, ale já jsem takový ten, co nesnáší ten písek a vždycky jsme jednou byli u kamení pláže a to bylo fakt dobrý.
Sice jako ležet na tom, na těch kamenech to nebylo moc příjemné, ale aspoň to nepálilo. To bylo ve Francii. A ty lehátka vypadají mega dobře. Líbí se mi, hodně se mi líbí. No, zapadá to prostě do toho stylu, který se Sesko teďko nahodilo a jo. Kdybych měla takovýhle lehátka na dovolený, kam jedu, tak si absolutně nebudu stěžovat. Takže doufám, že mě tam něco podobného čeká. A jsou tady i nové osušky, nebo ne nově, prostě nově udělané osušky. Co pak je tady ještě? Tady u vody neopravili nic. Osušky, jasný, co tady bylo. To možná, jo, tam je opravený trošičku ty židle, že to vypadá jinak. A piknik trošku předělaný a židličky. Já, vypadá to dobře. To nevím, jestli je předělaný, nebo jestli jsem si to nevšimla, ale tohle vypadá dost dobře. To se mi hodně líbí. Ta zvonkohra! Všimli jste si toho? A ono to fakt vydává ty zvuky. Ok, tak Sesko si jako dobře vyhrává s těma detailama a to jako, ono je i tady nahoře, hustý. Tak to fakt palec nahoru, to se jim hodně povedlo. Myslím, že tohle je upravený, jo, protože tady byl podle mě takový větší. Tady mi připadá, že něco chybí, ale vypadá to rozhodně líp. A tady nic novýho nevidím. Tohle si pamatuju, tohle měli úplně všichni, když jsem začínala hrát Sesko. No nic, a já si myslím, že pro dnešek to bude úplně všechno. Midsummer Festival tam nic dělat nebudeme a jo, tohle bude fakt úplně všechno. Tak jo, tak já doufám, že se vám aspoň trošičku tady ty aktualizace líbily. Doufám, že si užíváte prázdniny, že se nenudíte a že pojedete někam na super dovolenou. Pokud ne, tak stačí chodit ven a venku je krásně s kamarádama a je to prostě sranda, takže neseďte doma a choďte ven. Ano, říká to takový líný prasátko no life, jako jsem já, ale v poslední době vypadá, že mám život. Jej, to nic. Já se tady s vámi rozloučím. Děkuji, že jste tady byli. A zatím čus. Jinak určitě mě sledujte na Instagramu, okay?